Krásný headshot na zakončení. Máme skoro nový level. Ale já potřebuji ty kopí zpátky. Ty vlci jsou vážně mamrdí, oni mi vezmou moje kopí, ještě s tím zdrhnou a mají z toho děsnou prdel. Fakt vtipný, kurva. Kde jako já mám furt brát suroviny na to, abych craftil nový. Tak, máme tady něco pěkného. O, vypadá zajímavě. Haha, to se teda nechalo rozbít hodně lacině. Jasně, we need more břidlice. Tak, tady ještě něco straší za rohem. Jo, tady je ten hák, tady je něco dole. Co tam čumíš, parchante? Chceš headshot? No dostaneš headshot. A táhni, kurva. A zrovna nám to dalo ten level, který jsem potřeboval. Díky, chlape. To oceňuju, můj čtyřnohej příteli. A hledání surovin, to nám zvyšuje... Najdete větší množství dřeva, kamení, rákosí, hlíny, kamenného prachu. Tutovka, určitě. Takže tady to takhle efektně zapálíme hezky. Úplně jak pán prstenů. Už bychom možná mohli mít populaci více jak 20 lidí, protože když bychom měli více jak 20 lidí, tak nám to pak bude... Jo! Už jsme to měli dokonce, nice, takže teď máme 24 lidí, což znamená, že nám budou vždycky donášet pravidelnou dávku. Ta skrýž s odměnama bude mít vždycky jeden ten vák se zbraněma a nějakýma dalšíma surovinama, což je super. Takže to bychom měli, máme to tady obsazený, takže by nám to mělo odhalit další kus mapy. OK, jo, paráda, takže tady máme stanoviště, tady je taky stanoviště? Jo, tady je průchod takhle na jih, aha, jsem si vůbec nevšimnul. To je, já myslím, že tohle je jako oblast, kam se nedá jít, ale on je tady teda takhle průchod semhle. A pak je tady samozřejmě ještě velká tahle oblast. A pak je tady ta severní část. Zase to má takovou tu Far Cry klasiku. Ve trojce byla Far Cry 3 mapa rozdělená na dvě části. Byl tam vlastně ten ostrov, na kterým jste začínali. A pak jste se po půlce příběhu dostali na ten Hojtův ostrov. Odemknul se vám Wingsuit a takhle. Ve čtyřce tam vlastně to bylo taky zabarikádovaný, tam byl ten most nebo ta přehrada, něco takového a nemohli jste to projít, dokud jste neudělali hlavní misi, kde jste to prorazili a dostali jste se na tu severní půlku mapy, kde byli ten Paganův palác a tohle to všechno. Tady to předpokládám bude zase podobný, protože to je rozdělený teda na půlku mapy, kde to bude vypadat takhle a na druhou půlku, kde to bude právě na tom severu, kde nám trošku budou mrznout kouličky. Tak jo, pěkný. Já myslím, že tady je stanoviště, který bychom rozhodně mohli teďko vykosit. Akorát, že bych tam asi teda radši šel přes den, protože v noci je tady zbytečně moc bordelu. Ty zasraný zvířata jsou úplně všude. Jasný. V pohodě, špičku, hej. Jako doma. Co pak ty malej rošťáku, ty jsi ani nevychrápal, jo? No tak doufám, že ale budeš pěkně akční dneska, ty hajzle, jinak tě vyměníme, víš? Tak. Jo, vezmeme si, mrkneme, jestli tady je něco, co potřebujeme, oni to tady zase doplnili, dřevo určitě potřebujeme, rozhodně, a nic dalšího asi nebude potřeba. Jo, tady oni sbírají i nějaký ty vzácný listy, tak to budeme potřebovat. A plus teda nějakou tu břidlici, ještě jsem tady viděl, jo, ten severní černý kámen a nějaký další. OK. To se hodí? Tak jo, jdeme na to, špičku. Co se děje? Ty jsou vetřelci. Tohle to jsou takový ty, ve čtyřce byly ty karmický eventy, tady to je, že vždycky pomáháte někomu z toho Venja klanu. Tam nedostřelím na takovou dálku. Ty oni ho zabijou, já potřebuji rychle se skákat dolů. Opatrně, opatrně. Dobrý. Tak, kokoti, takže mi se střelíte zajatce. Ani na to kurva nemysli, ty dostaneš přes pičulu. To vyšlo překvapivě dobře. Tak. We need more břidlice, please. Unga bonga, pojď. Tady. No a běž do Špičkova, OK? Utíkej. Myslím, že už tam je dost samicí připravených na unga bonga, takže si myslím, mladý jinochu pohledný, že určitě budeš krásný přínos pro náš klan Venjů. Nějaký ty unga bonga a všechno. Špičkov opět bude prosperovat. A kurva, tady to už zabili.
To jsou sviňáci. Do prdele, minule jsem ten headshot dával tak krásně, teďko to trošku seru. Dobrý. O ne, zase na druhou stranu. Jedna rána vedle, ale druhý. Zbylí dvě už se trefili a naprosto nádherně. Tak, pokračujem. Tak, hezký slide tady, ať si sedřu tu svoji prdel obalenou kožešinama. Co to tady zase je? Kurva. To bychom mohli ochočit, co na to říkáš, špičku? Zkusíme to. Myslím, že bychom to mohli zkusit. Protože tady to vypadá, že tu máme nějaký fajný exemplář. Akorát já to budu potřeba hodit. A já to nehodím, protože mi nefunguje kolečko. Kurva, co to? Ne. Ne. Co to sakra je? Proč to nemůže být třeba na Gčku to hození té návnady? Teďko bych to vážně docela ocenil, protože to kolečko mi prostě nefunguje. Kráso. Hoď to! Do piči. Moment, já si to musím přenastavit. Do hajzlu, do hajzlu! Přenastavil jsem si klávesy, takže teď už by to mělo jít hodit. A budu moct tu svini skrotit, ale zatím mi to teda... Počkat, moment, kde to mám? To kurva, to není ono, kde je ta návnada, do piči! Tady, vem si to. Utíkej. Mňamka, je tam mňamka? Hodnej kluk. Hodnej kluk. Vem si tu nádhernou návnadu, ty jsi ale fešák. Hezky v klidu. Hodnej lvíček. Tak. No, vidíš to. Ty jsi ale macíček. Ty krásný, ty modrý očka a ty vousky. To jsem celý já. Tak, dobrý. Pojď, brachu. Pro tebe ještě nemám jméno, protože kdybych tady měl mít jméno pro všechny, to by docela, když zase na druhou stranu, měl bych jméno pro medvěda, šelozubího tygra, lva, vlka a doula. To je dohromady 5 jmén. A samozřejmě pro jezevce, ale pro ně už mám vymyslený speciální jméno, že to by nebyl takový problém. Ale tadyhle ten macek, to je něco, tohleto musí být něco ještě lepšího. Tohle to chci, protože tenhle černý parchant vypadá jako něco opravdu, co by stálo za hřích. No tak, výborně. Pojď. No tak. Jo! Ty budeš můj klenot. Do píči, co to kurva je? Ty vole, Doul mi právě dosral moje životní dílo. To je píča. Ale... vážně. Doul skočí na jeskyní holva. To si kurva děláš prdel, to je jedno, dobrý, máme další návnadu. Musíme ho sledovat, aby nám neutek, protože tadyhle ten kousek, ten musí být v mojí sbírce. Tady, na! Dělej, žer! Kam kurva zdráš, máš tady jídlo, ty pičus! Já vím, že tady je stanoviště, no tím hůř ještě, já tady něco se snažím kurva ochočit a do toho se mi tady ještě sere stanoviště, pořádnej hod, to musí být ono, to musí být. No tak, yes! Tak pojď! Tentokrát seš můj chlape. Kam zmizel? Jo, dobrý, je tady. O co jde? Hej, a najednou to zase nefunguje? Co to sakra je? Tady máš návnadu. On utíká ode mě, protože já mám toho svýho jeskyního lva, takže oni na vás potom neútočí, samozřejmě potvory, jakhle zvířata toho samého druhu. Dobrý. Dobrý. Jo, teď už to vyjde. Jestli teďko nepřijítne žádnej zasranej doul, tak to máme. Pojď. No! Vzácnej černej lev. Fuck yeah! Tobě budu říkat temný rytíř. Pokud to nezní moc rasisticky. No, ty kráso, ten vypadá jak ten. Vlastně, no, to nebyl lev, ale to je jedno. Pěkný, a zrovna nám to odemkl dovednostní bod, protože je za to extrémně hodně expu. Ale my tady potřebujeme 2 dovednostní body na tyhle ability, dokonce 3. Kurva, to je drahý, budu muset farmit. No, nicméně, dámy a pánové, dnešní epizoda se pomalu schyluje ke konci. Dneska máme zase 3/4 hodinku. Takže tady sejmeme tyhle píčuse, dobijeme to tady a mělo by nám to ideálně vyjít časově. Počkat, co já chci? Jasně, naše UAVčko. Tak, to jdeme omrknout, co pak tady máme, OK. To vypadá pěkně. Hele, tady je klec dokonce se zvířetem, takže to by šlo využít. Tady to je takhle krásně v vodopádu, je tam dokonce i kláda, velice pěkně postavená. Já zkusím zaútočit na tu klec. Pustíme zvíře ven. A jdeme na to. Tak, jak to vypadá? Jo, vlka jsme vypustili, no to není úplně největší hrozba. Ty si vem tamhle toho frajera. A já zkusím trefit tohle, ale on je zrovna schovaný za chat. Jak už drhá. Ne, on útočí. Teďko dostane přes držku tady ten. Počkej. Stůj. Krásný headshot. A ty dostaneš palcátem. Teda palcátem, kurva, co to melu. Nechceš se nechat zabít, ženská? Sakra, to je ženská. Tu musíme ale taky kuchnout. Nesmíme nechat nikoho naživu. Budeš utíkat.
Musíme to udělat, řítí se přímo na nás. No hajzlu, já netrefím ženskou. That's what he said. Pojď. Ho. Takhle to má vypadat. Z té hry se feministky poserou, to bude nádhera, už to úplně cítím, ty slzy v těch diskuzích úplně. Co to je? Nebohý ženy tam jsou, nechávají se tam absolutně zabíjet. Jak je na tom můj černý rytíř, teda temnej rytíř, jsi v klidu? Vypadá to, že je v klidu, co by takovouhle sviňuchu velkou mohlo taky zastavit. Tak, tyhle ty zmrdy jsme vykosili, kde jsou další, tamhle ještě jeden stepuje. A to byl zrovna poslední! Jsem čekal, že ještě bude někdo schovaný v té jeskyni, ale ne. Nemají zrovna moc dobrou obranu. A to je naše první stanoviště oficiální. Paráda. 500 zkušeností není moc. Já nevím, jestli tady taky dostáváte bonusové zkušenosti, když to celý vymlátíte bez odhalení. Pravděpodobně asi jo, to bude stejný jako ve Far Cry 4 a 3, akorát, že mně se to ještě nepovedlo, kvůli tomu, že tam vždycky pošlu svoje zvířata na to, aby to prostě vypadalo líp na tom let's play, aby jsme vyzkoušeli ty možnosti. Kurva, já nemám vůbec žádný dřevo. Jsem fakt nečekal, že tady... To je prdelka. Ty si vážně museli pochutnat, hoši, že jo? Tady máš odměnu. Já vím, že nepotřebuješ vyléčit, ale stejně si to vem. Ale ne tak blízkou to ohně, teď ti chytne chlup, ty kokot černý. Tak, já tady projdu, protože mám tušení, že v té jeskyni něco bude. No je tady ukryt v té jeskyni, jasně, že jo. Ale nikdo tam nebyl. A to je hodně pěkný. To je krásný místečko, tady takhle vodopád. Nahoře tady takhle kláda, abyste mohli jít vrchem. Tady se schováte. Já si tady vyzvednu samozřejmě svoje denní odměny a takhle. No já teďko potřebuji akorát dřevo, ale oni ho tady nemají. To je jedno. Každopádně, dámy a pánové, tohle to bude pravděpodobně všechno pro dnešní epizodu. Stihli jsme si projít jednu pořádnou a tady ještě ten táborový oheň. Ten se taky vyplatí vždycky obsadit, protože tam můžete přespat, takže když se vám nechce táhnout až úplně do stanoviště, tak můžete využít právě nějaký ten oheň, který tam občas je. Akorát blbý je, že se na něj nedá hodit fast travel, jestli to říkám správně. Takže už tady mám nějaký obsazený, tady tenhle třeba. Jo, on to je jenom jako orientační bod. To je místo oživení, jasný. Takže to je třeba jako v Dying Light Following jsou ty posedy. Když tam umřete a je ten oheň nejblíž, tak vás to spawne tam. OK. Takže dneska jsme stihli mít nějakou tu pořádnou halucinogenní sekvenci. Plus jsme stihli dokončit tu hlavní misi. A ještě jsme si stihli ochočit tady našeho nového temného rytíře. A k tomu dobít naše první stanoviště a rozšířit si zase trošku tu mapu tady směrem na jih. Takže já bych řekl, že rozhodně úspěšný. Zasraný doulové. Kurva, já jsem... Dneska vážně, mám tu trefu nějak úplně vykolejenou. Nevím, čím to je. Ale dneska jsem netrefil ani piču. Kdyby přede mnou... Vážně, já bych dneska netrefil ani kokota do piče, protože... To je fakt zoufalý tohle. Dostali jsme 6krát tvrdý dřevo, takže vidíte, že ten skill funguje pěkně. Že nám to nabere toho dřeva dost, takže to je paráda, takže já si tady aspoň vyrobím. Jsem chtěl to kopí, že jo? No, on mi na to přesně zbylo. Haha, matematika, měl jsem to propočítaný, dámy a páni. Další epizoda dorazí co nejdřív, takže tak. Ideální by bylo, kdyby Far Cry Primal vycházelo každý den, ale já nechci nic slibovat, protože všichni víme, jak to vždycky se mnou dopadne. Jo, máte tady skrýs s odměnama, můžete tady přespat a můžete si tady zapálit ohýnek, samozřejmě. No OK, dámy a pánové, tohle bude pro dnešní epizodu všechno. Děkuji moc za vaši pozornost a sledování. Tahle série má zatím první 2 epizody měly absolutně masivní úspěch, takže vážně vám moc děkuji, jsem rád, že se vám hra líbí, protože mě to zatím opravdu taky docela dost drží. Předpokládám, že ten gameplay potom bude asi docela repetitivní, ale zatím mě to drží, jak ten příběh, který teda, no není to extra moc příběhový, ale drží mě to, ty novinky, ty vychytávky a celkově ta stylizace mě zatím rozhodně rajcuje. Takže uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet, ale díky moc. Vpravo nahoře máte Far Cry Primal playlist tlačítko, tam najdete všechny vydané epizody od začátku až do konce dohranou celou hru. Takže tam je nejlepší to sledovat, protože se vám automaticky ty epizody hezky přepnou a nemusíte nic dělat, je to krásný, ideální pro sledování. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, tam můžete Far Cry Primal zakoupit nebo jakoukoliv jinou hru, jak na PC, tak na konzole, já vždycky mám z toho pár procent provizi z ceny té objednávky, takže děkuju moc, je to velká podpora pro mě. Samozřejmě v popisku je i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco hováckýho na sebe, a je tam i facebooková stránka, takže nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a do další epizody s naším temným rytířem
Nazdar!